Dobrý den, já jsem Honza Kotouč a odpovídám tady na otázky z knižní karantény, kde mohli lidé psát dotazy různým autorům a doufat, že na to ti autoři odpoví. A taky odpovídám na otázky odinut. A jako první začnu otázkou, kterou mi položila před už asi jedním až dvěma měsíci na začátku karantény Tereza Matoušková. A to je otázka o povídkách. Konkrétně, jak se ti píšou povídky a jaká byla tvoje první povídka? No, moje první povídka, pokud se to dá označit za povídku, byla fanfikce. A to byla fanfikce ze světa Star Wars, kterou jsem napsal ve 14 letech. A obávám se, že nikdy nebudu asi známý jako povídkář, protože moje první povídka měla ve Wordu asi 60 normostran. A od té doby jsem psal samé delší a delší a delší věci. A když jsem v roce 2008 se umístil v ceně Karla Čapka, tak taky se o tom mluvilo jako o povídce, byť to byla novela a spousta románů jsou kratší. Ale nicméně nejsem teda ten typický typ autora, že bych začal spoustou povídek a pak se pozvolna vypracoval k románu. Já jsem spíš na principu, že píšu romány a potom se pomalu vypracovávám k povídkám. Ale nějaké povídky jsem napsal rozhodně za život a myslím, že už jich je docela dost. A z těch, které mi opravdu utkvily v paměti, které mám rád, tak je to určitě Argentinské probuzení, které vyšlo ve sbírce Ve stínu říše, což je taková povídka, kde mám opravdu ten dojem jako autor, že si tam všechno sedlo a všechno fungovalo, jak má, a i čtenáři podle ohlasů ji měli rádi. A druhá povídka, která mě napadá teď, je povídka, která ještě nevyšla a vyjde velice brzy ve novém čísle slovenského časopisu Jupiter. A to je povídka Tajemná záře nad Rýnem. Ano, ten název jsem zvolil úmyslně. A je to povídka o tom, kde přiletí na zemi mimozemští hippíci, kteří sem chtějí roznášet lásku a mír a přistanou omylem v nacistickém Německu v roce 1945. Takže to je taky povídka, kterou mě hodně bavilo psát a která se, myslím, hodně povedla a doufám, že se bude líbit i čtenářům. A další otázka. Mimochodem, tamhle mám seznam otázek, takže kdykoliv se podívám tam, tak se ujišťuju, že se ptám na správnou věc. Kdo patří mezi vaše oblíbené autory? Jakéhokoliv žánru. Tak asi nikoho nepřekvapím, když řeknu David Weber. Možná jeho knihy vidíte i tady za mnou. A samozřejmě autor série o Honoré Harringtonové a jiných sérií David Weber, který mě inspiroval hodně jako autora military sci-fi, i jako autora obecně jako stylem vyprávění. A když... Jak Weber na mě funguje ještě ten, že když píšu knížku a mám nějaký zákys nebo nemám energii pokračovat, tak si přečtu oblíbenou pasáž nějaké jeho knihy a jako cítím se, jak jsem plný energie psát dál. Je to takový literární kafe nebo literární kofein, prostě si to přečtu kus Webera a chci psát dál. Proti tomu jiná je třeba oblíbená autorka Lois McMaster Bužoldová, která píše úžasné příběhy, známe série o Milesi Borkosiganovi a ta si s jazykem hraje tak úžasným způsobem a tak nádherně dokáže vypracovat dialogy, že zatímco když čtu Webera, tak mám chuť jako psát dál sám, když čtu Bužoldovou, tak mám chuť si podřezat žíly, protože vím, že něco tak úžasného nenapíšu. Potom občas se mě ptají lidé, kdo je můj oblíbený český autor. Má první odpověď je, že Juraj Červenák, a pak si uvědomím, že to vlastně není český autor. Takže dalším mým oblíbeným zahraničním autorem je Juraj Červenák. Z českých žánrových určitě duo Jan Hlávka a Jana Vybíralová z jejich sérií Algor. A co se týče mimo žánru, tak určitě mám rád Jana Fleminga, který píše výborně, byť trošku archaicky z dnešního pohledu, a zrovna tak autor C.S. Forrester a jeho Horácio Hornblower je úžasné čtení, které č-
částečně trošku zestárlo stylem, ale pořád je to úžasné a zábavné. Takže a určitě asi dalších 10-20 jiných autorů, na které bych si vzpomněl někdy jindy. Další otázka. Jsi autorem mnoha sci-fi románů, chystáš se někdy proniknout do jiného žánru? Tak někdo může tvrdit, že série České země jsou jiný žánr, byť samozřejmě alternativní historie se řadí pod sci-fi. A do jiného žánru mám vymyšlený námět na něco, co by bylo, řekněme, špionážní thriller. Ze současnosti žádná fantastika, žádná magie, žádný mimozemšťané, prostě jenom špionážní thriller. A ke kterému nejspíš nikdy dojde. A taky mám pár nápadů na fantasy. Kdo četl sbírku Ve stínu magie, tak si mohl přečíst moji povídku Obléhání, která je něco jako Šarp a čarodejnice, kde k vojákovi v armádě plus minus na úrovni napoleonských armád přidělili čarodejnici, aby jim pomohla zničit pevnost. A tenhle nápad jsem původně měl pro námořní dobrodružství, kde by ke kapitánovi lodi přidělili takhle čarodejnici, aby mu pomohla s nějakým úkolem, protože že čarodejnice může vytvořit vítr a podobné věci. A samozřejmě posádka by z toho nebyla nadšená, protože většinou žena na palubě nosí smůlu, i kdyby to nebyla zrovna čarodejnice. No takže pokud ta povídka byla něco jako Sharp a čarodejnice, tohle by bylo něco jako Hornblower a čarodejnice. Tak. Další otázka je uměrně zajímavá. Co byste dělal, kdybyste se ocitl na místě hlavního antagonisty některé ze svých knih a zjistil, že právě nastává závěrečná konfrontace, kdy prohrajete a umřete? No, já myslím, že tohle zažívám pokaždé, když nějakou knihu píšu, protože žiju ve hlavě každé postavy, tudíž i ve hlavě padoucha, když se zrovna setkává s hlavním hrdinou. A co bych v takovém případě dělal? To, co by on dělal asi normálně. Snažil bych se nějakým způsobem přežít a nějakým způsobem na hlavního hrdinu vyzrát a nějakým způsobem hlavního hrdinu porazit. A což je u psaní docela běžná věc, protože člověk uvažuje nejenom jako hrdina, ale i jako padouch a jakým způsobem budou bojovat proti sobě. A hodně rád mám přirovnání, že to je jako hrát šachy sám proti sobě. Já udělám tah, ale zároveň musím vymýšlet, jaký tah logicky udělá protivník a tak tímto způsobem vytvořím konflikt. Takže tímto způsobem žiju v hlavě nějakého padoucha neustále. Další otázka, asi stýkající se hlavních českých zemí. Četl jste Beaglese od V.E. Jonese a byl jim Lukáš Berg inspirovaný? Já se přiznám, že Beaglese moc načteného nemám. Nebyl to ten typ literatury, ke kterému jsem se v dětství dostal. Ale mám načteného Miloše Hubáčka, ten je asi ta největší inspirace za českými zeměmi. A což si všímá je spousta fanoušků. A co se Lukáše Berga týče, myslím, že Berg je takový ten typický archetyp toho samolibého pilota, které známe ze spousty příběhů, ať už to je Maverick z Top Gunu, nebo třeba ze sci-fi Coran Horn ze série X-Wing. A zrovna na série X-Wing byl malý drobný odkaz právě na začátku první knihy českých zemí, kterého si pár pozorných čtenářů už všimlo. Jinak konkrétní předobraz Lukáš Berg nemá. Je to prostě typ samolibého pilota. A další, myslím, že poslední otázka je, který z tvých hrdinů je tvůj nejoblíbenější a proč? To je složitá otázka. Myslím, že jednoho oblíbeného nemám. Mohl bych říct, že můj oblíbený je ten, kterého zrovna v tu chvíli píšu, ale to není úplně pravda. Vždycky jsou postavy, které autor píše radši než nějaké jiné. Vím, že mě hodně baví psát v českých zemích dvojici Pavel Grecko a Taťána Timurová, později Grecková. A s těma je největší zábava, proto jsem se jim rozhodl udělat i takovou spin-offovou boční sérii v Tajné službě Koruny české. A ze sektoru Hirano mám spoustu oblíbených postav, rozhodně mě bavil hodně právě Michal Kovalsky, což
Občas se mě čtenáři ptají, jestli jsem to já. Já říkám, že myslím, že ne. Už jenom tím, že Michal Kovalsky přežije a já bych jako zahynul velice brzo, kdybych měl procházet tím, čím prochází on. Ale je to takový ten typ člověka, který není úplně zvyklý být ve víru boje nebo dělat rozhodnutí o životě a smrti ze začátku a musí se tomu nějak jako přizpůsobit a musí si to v hlavě srovnat. A možná to je takovej ten trošku pocit nejenom toho autora, ale i toho čtenáře, že čtenář se s ním líp zžije, protože on, co je novinka pro Michaela, je i novinka pro čtenáře. A ze série Centrální impérium mám rád spoustu postav, ale rozhodně velká zábava psát a co vidím podle ohlasů, taky zábava číst je Hila Ebanová. S tou je prostě úžasná zábava vždycky, když nemá zrovna sekáček na maso. A to byla poslední otázka z těch, jako co jsem dostal. Někdo se ještě ptal, nevím, jestli to bylo písemně nebo kde, klasická věc, co zrovna teď píšu, tak já rád prohlašuji, že touto dobou zrovna nepíšu nic, protože jsem dopsal a odevzdal román, což je čtvrtý a poslední díl Centrálního impéria a v dohledné době by měl být třetí díl a někdy brzy za ním i ten čtvrtý. A momentálně si píšu poznámky a pracuji pozmalu na dalších českých zemích, ke kterým se dostanu snad i později. A jinak se, jak si užívám života a bez mezích norem si užívám karantény a doufám, že vy taky. A doufám, že jste všichni v pořádku a že se vám daří a že tyhle trošku zajímavé časy nějak společně překonáme a brzy se uvidíme někde i naživo. Takže se mějte krásně.